Já bych chtěl nejprve velice... poděkovat. Máme tady jednoho zástupce novinářské obce z Českého rozhlasu. A já jenom doufám, že ty otázky a odpovědi budou zveřejněny tak, jak je uslyšíme. Vy jste hovořila o úloze médií a v České republice je hrozné, že nemáme žádné informace o TTIP. A tím důvodem proto je, že to není součástí mainstreamových mediálních vyjádření nebo témat. Všechno se to odehrává za zavřenými dveřmi. Vy jste hovořila o TTIP, o té současné dohodě také mezi USA a Kanadou, USA a Mexikem. Hovořila jste o naftě. A je jasné, co TTIP znamená a jaký bude mít dopad na náš trh, nejenom na trh český, ale na trh evropský. Máme tady jeden příklad, který se už podle ISDS, podle arbitrážní doložky řešil a soukromý arbitr, nebo řešil případ soukromé osoby a my jsme přišli o 10 miliard korun jako Česká republika, čili není tady žádná omluva pro média, pro novináře. Je třeba o těchto věcech informovat. V TTIP je investiční kapitola, která se velice podobá ISDS, té arbitrážní doložce, ona jaksi unikla na veřejnost. My hovoříme o těchto paralelách a já tady vidím jeden velký problém, který se týká TTIP. TTIP, ta transpacifická dohoda je tvrdě protlačována a Spojené státy nemají žádnou další možnost, jak uskutečnit tu spolupráci a ta asijská banka pro spolupráci v oblasti infrastruktury musí být něčím vyvážena. A proto tu smlouvu tak tvrdě prosazují. Takže bez ohledu na to, že pro americký trh má tedy to TPIP dopady jako swapy a dopady na pracovní trh, tak bude prosazena tato smlouva asijská. V Evropě takové problémy nebudou ty měnové swapy jako v Malajzii a jiných asijských zemích. Tady hovoříme o dvou smlouvách, o smlouvě TTIP a o smlouvě asijské. Čili ve Spojených státech proti těmto dohodám ovšem není žádné hnutí nebo protesty, takže jak byste vy viděla naši úlohu, protože nás tady není mnoho. Jsme to stále titíž, je taková jedna rodina a jak tedy vidíte naši úlohu, jak pohnout veřejností, protože to téma je mimořádně důležité a musíme informovat větší část veřejnosti. Jaké máme šance, kdybyste byla tak laskavá a srovnala TTIP s TPP a uvedla procentuální vyjádření nebo v procentech vyjádřila, nakolik pravděpodobné je, že bude smlouva TPP přijata. Děkuji. Děkuji za váš komentář a za vaši otázku. Já se
pokusím pohovořit o té PPP, ale to není moje specializace, takže bych to nechala na našich amerických partnerech, aby motivovali Američany, co se už rozvíjí nebo co začalo docela dobře, je, že včera požadavek prezidenta Obamy na pravomoc rychle vyjednat tu smlouvu byla zamítnuta, čili těšíme se, že to hnutí se bude rozrůstat i ve Spojených státech a že lidé si uvědomí nebezpečí TPP. Pokud jde o naši motivaci a to povědomí naše o té věci, oni jsou nahraditelné, vzájemně nahraditelné, pokud se podíváme na ty struktury těch kampaní. To, co vím o situaci v České republiky, v republice, když se podíváme na hnutí v Německu, tam to je možná trochu větší, ale pořád je před námi ještě dlouhá cesta, abychom s lidmi hovořili o TPP a TTIP. Musíme hovořit i o dalších dohodách CETA a dalších dohodách, které fungují v Evropské unii, například s Vietnamem, s Indií, se Singapurem. To jsou dohody, které se vyjednávají, nebo kde ten proces jednání se dokončuje a vlastně všechny ty dohody implementují ty nebezpečné mechanismy, o kterých jsem hovořila, ačkoliv v určitém malém měřítku, v některých detailech se mohou lišit. Nakonec, pokud budou implementovány, tak to nebude rozhodující, protože se nás dotknou a mechanismy podobné jako nebo stejné jako ISDS. Čili opravdu je důležité, abychom šířili to povědomí, abychom ho rozšiřovali dále, aby to rostlo, aby média byla informována, abyste hovořili s přáteli a rodinami, protože ještě spousta lidí, kteří o těch věcech, o těch nebezpečích nevědí. Když hovoříme například s univerzitami, s odbory a podobně, myslím, že to je první krok, který musíme udělat, než přejdeme k TPP a dalším dohodám. Je to odpověď na vaši otázku? Ještě někdo? Existuje nějaké hnutí proti korporátní arbitráži obecně? Já jsem viděl, ukázal jste nám několik případů těch mechanismů analogických k ISDS, které už se dotkly několika zemí, včetně Německa, a Česká republika je jedním z nejhorších příkladů v tomto kontextu. Potřebovali bychom nějaké hnutí, které by mělo možnost zrušit tento mechanismus obecně a přesvědčit naši vládu, aby se postavila proti ISDS, protože máme několik dohod o ochraně investic s Holandskem, s Kyprem, se Spojenými státy a naše vláda tvrdí, že ISDS nahradí tady tyto staré dohody o ochraně investic, že nebude tak špatná. Myslím, že vy už jste sám zmínil to řešení. Vlastně se jedná o bizární argument, například tomu nasvědčuje Česká republika nebo zejména východoevropské státy, které mají bilaterální dohody se Spojenými státy a dalšími partnery. A tam jsou tyto doložky i ISDS, které jsou dost špatně vyjednané. Jsou tam špatně vyjednané pasáže textu. Čili to možné řešení je, že TTIP vlastně by pomohla nahradit tyto staré špatně vyjednané části textu. Ale ve skutečnosti to žádné problémy neřeší. Čili se domníváme, že musíme prosazovat jiná řešení. A existuje řešení, které to znamená ukončit všechny ty staré dohody a nepotřebujete novou, abyste je nahradili s tím, že budou obsahovat ty nové, budou obsahovat stejně nebezpečná řešení.
Čili tam existuje ta možnost ukončení těchto dohod, například je několik příkladů, jako Jižní Afrika, která ukončila několik takových dohod v loňském roce. Čili pokud máte takovou špatnou dohodu, proč byste ji nahrazovali novou už navíc? Čili toto je důležité zdůrazňovat tuto možnost, toto možné řešení. Já se zabývám obchodem, čili moje otázka bude komerční. Jestliže hovoříte o mezinárodní dohodě mezi námi a Spojenými státy, tak se hovoří o levné energii, mnohem agresivnější komerční prostředí ve Spojených státech s nesporovnatelnou konkurencí vůči evropským společnostem a podobně. Existuje někdo, vaše organizace nebo někdo jiný, kdo by analyzoval skutečná čísla a dopady, které nás čekají, pokud to projde? Myslíte nějaký scénář ohledně TTIP? Pokud se podíváme na ISDS, určité scénáře existují. Například je to ten scénář 8%, jehož autorem je profesor Hutton z Kanady, což je přední profesor zabývající se investicemi, je velmi kritický. A vlastně vytváří velmi hluboké detailní analýzy, takže bych radila, abyste se podíval na něj, zejména pokud jde o exkluzivní práva investorů. Jestliže bychom se podívali například na sektor reklamy nebo kulturních vlivů, mohu hovořit pouze o té německé scéně nevládních organizací. Jsou některé organizace, které se zabývají těmito scénáři, ale pokud vím, není žádná organizace, která by mohla dát nějaký komplexní scénář toho, jaké dopady by měla TTIP. Myslím, že je proto několik důvodů. Ale těžké to vysvětlit, ale naše úloha je vlastně očekávat to nejhorší na základě toho, co už víme, čili vlastně nedává smysl, abychom zpracovávali detailní scénáře, protože můžeme dát určité příklady a to je to, co lidem umožňuje, aby si umožnili skutečnou šíři té dohody, ale jestliže budeme hovořit o frakování levné naftě nebo plynu, tekutém plynu, pokud se podíváte na ta čísla, je opravdu těžké vlastně odhadnout tu míru růstu pro budoucnost, čili je to podle mého názoru téměř nemožné, ale určitě jsou organizace, které se zabývají scénáři pro některé konkrétní sektory. Často slyšíme, že v Německu, že se objevují informace v mainstreamových médiích například, čili chtěla bych vědět, jestli je to pravda a jestli byste nám mohla dát nějaký příklad nějakých velkých akcí, které jste uskutečnili v Německu a zda to bylo pouze v Berlíně nebo i v jiných částech země. Ano. Myslím, že alespoň ten název TTIP se stává více známým, ale samozřejmě jsou lidi, kteří nevědí, co to skutečně znamená. Máme živou debatu v rámci médií, například pokud jde o to informovat lidi, co to je ISDS, a jsou i někteří kritičtí novináři, kteří píší o TTIP ISDS a určitě jsou i novináři, kteří podporují TTIP, zejména v novinách, které se zabývají právě obchodem a hospodářstvím, tak ty publikují určité
informace, které jsou mainstreamové a nekritické, ale například veřejná televizní stanice často uvádí informace o našich akcích také. Takže se snažíme školit novináře, například v oblasti ISDS, takže je zveme na semináře a snažíme se zapojovat a snažíme se informovat, protože jde o složitou problematiku a chceme, aby se něco naučili, čili jim prezentujeme ty konkrétní příklady a chceme, aby to pro ně bylo srozumitelné. Pokud jde o jednotlivé akce, myslím, že to zahájení Evropské občanské iniciativy vedlo k širokému povědomí v Německu. V těchto dnech myslím, že máme 400 tisíc podpisů a vlastně v celkově v Německu už zhruba nebo skoro milion podpisů. Samozřejmě toto je dlouhodobá akce, která probíhá celkem dobře. Potom máme akční dny, kdy o nich hovoří média a kde se na ulicích objevuje spousta lidí. První byla 11. října v loňském roce, to byl globální den proti frakování. Máme decentralizované akce v celém Německu a letos 11. dubna byla spousta lidí v Mnichově, několik tisíc v Berlíně a malé akce skoro v každém městě. I dokonce v některých venkovských oblastech Německa. Německo bude hostit v červnu summit G7 a my plánujeme spojení této diskuse o TTIP s velkými demonstracemi v Mnichově a už plánujeme velkou demonstraci 10. října, kde doufáme, že tam bude více než 50 tisíc lidí v Berlíně a doufáme, že se k nám připojí i další země v Evropě. Takže pokud byste chtěli něco zorganizovat, tak se s námi spojte, protože chceme, aby v celé Evropě byly demonstrace vyjadřující odpor. Čili chcete nějaké další informace nebo to stačí pro představu? A kolik z nich je tradičními protesty, pouličními, nebo byli jste nějak kreativní, oslovujete lidi ještě nějak jinak? Máme takové obecné akce, diskusní večery s politiky, s průmyslovými zástupci, některé z nich jsou velké, 300 tisíc, promiňte, 300 návštěvníků, ne 300 tisíc, a máme také debaty v rámci parlamentu německého a zajímají se i politici a slyšíme mezi nimi hlasy, které podporují TTIP a také máme informační stánky, onlineové aktivity probíhají a zkoušíme takové hravější, novátorské akce, třeba vytiskla jedna organizace všechny podpisy proti a donesla je komisaři Junckersovi k narozeninám, předala mu je. Takže to byla taková satirická hravá akce, ne tak klasická jako nějaký pochod, demonstrace. Pokud si na něco vzpomenu, dám vám určitě vědět. Je to takové virální aktivity, Facebook, videa na YouTube, to také organizujeme. A jsou nějaké rozdíly mezi východní a západní částí Německa v těchto činnostech? Myslím, že ne. Bývalé východní Německo má méně populace, kromě tedy velkých měst, ale také je aktivní. Já jsem byla několikrát na diskusích v Cottbusu, což je malé hornické město a tam jsou velice aktivní, ta občanská společnost je tam aktivní.
někteří ti lidé jsou z protiglobalizačního hnutí a vlastně přijali tu myšlenku boje proti TTIP za svou. No a pokud nejsou žádné další otázky, tak vám děkuji za trpělivost, za zájem, za otázky. Já tady ještě budu, takže mě můžete oslovit s otázkami, můžeme si promluvit. Můžete mi také poslat mail a doufám, že se ještě setkáme. Děkuji vám za váš čas.